něco modrýho. Budeme si hrát. Mám zimíšku. Tam... Znovu. Kam mám teďka jet? Tam, kde jsi měl. Tam, nahoru, tam. Taková spolupráce. Dolů. O, tam. Hotovo. Ty ryby ostatně viděli, ty vole. Ale zvládám to i sám, takže... Tak jsem si to musel zkusit, jo. Já jsem si to nacvičil, víš? Ono je to takový... Co tady trapčíš? Ne, nevím, ale protože jsem si že potřebuji nový maso do plínku. Dej mu bombu, ty vole. Yes. Přesně tak, vole. Tohle sami by udělala i moje máti. Mhm. Samozřejmě s plácačkou na mouchy. A já si říkám, že to je. To je prostě počak. Ježiši, Kriste. Jsem si myslel, že nemám náboje, ty vole. To si ty rozesral. Ale... A ještě nemůžu. Za chvilku budu moct. Bude tady... Co ve, ta... daj si trávku a budeš lítat, jo? Aha. Těla ještě furt nemám. Na, řekni mi, že to... Ano, je to tvůj oblíbený výtah. Proč nemáš dvě výtahy? Protože jsou v celé hře, ty vole. Ale všechno ve výtahu ti nic nehrozí. Že ne? Ne, ne. Ty jsi ještě neviděl ten... tu první část. Vždycky první... se ve výtahu musí něco stát. Tak jasný, vole, tak pokud je tam, vole, neojede nějaká stripterka, vole, se které se nakonec vykupe to, co je tady, vole, tak je to v pohodě ještě, ne? Stref se! Buď rád, že mi aspoň jeden z nich neskočil po chvrtu, ty vole. No víš co, mačka méčko a otevřu si výtah. Ty vole, už bych dávno mohl pokračovat v hlavní misi a... Díky tobě, vole, jsem tady někde přijítí. Nevadí, já jsem hračem ukážeš, ty vole, kde co můžou najít, vole. Here's some good news. I don't know, I just... I found ammunition spiky. Hračky, hey, komu ti říkám, že don't get killed before you can use it. Zase nech se na mě nikdo nedívá, vole. Zatím ne, vole. Zatím, no, ani nebude. No tak... Máš tady to, ne? A i ti dva lidi, co se na to třeba omylem podívají, tak už je, vole, něco. No, to je pokrok, no. Že by? Ale bych si musel ještě předem vychcet. Tady máš okno, ale to už můžeš začít, jo.
vidíš ho, tady mám vylíst. Po stěně. No, jsem si Spider-Man. Počkej, ale stejně to je nějaký divný. Proč jsem sem teda šel, nebo já nevím už. Můžu do zbrojnice si chtěli, ne? Já jsem tady se našel do kartu, nebo co? Za hovno. Za hovno skoč, brko smoč. Jo. Nebo se vymoč. A to půjde za chvíli, ty jo. To je potom až ta třetí možnost. Byl bych rád, kdybys... Co zase? Taková spolupráce, víš co? Já zrovna nalívám. Ty budeš otáčet, ukaž. Pusť to. Takže tam má. Přesně tady. Zajmě ho! Dobře, až ti do něho... Dobrý. Právě jsem si nasral do gatí, vole. A to nemůže být tak hrozný. Kam? Já řeknu radši dámy a pánové. Ještě do něho. Teďka hrajeme každý na jedné věci. On na myši, já na klávesnici. Ty pičo. Ty vole, já jsi děkuji nebo. Ty vole. Na myš na to. Už se stalo, ho? Vystřel. To je znamená. Aby se to rozbilo. Aha, takže naspátek. Doufám teda. Jo, tady má. Budeme hrát minihru. Budeš muset vždycky do té modré. Otáčej, no, teď. Teď. Honem, teď. Dobrý, je to. Takže jako ve dvojce. Jako vždycky, jo. O, teďka jsem dostal tank stat. A teďka taky, ou. Ty vole. to není možný. Ne, tam jdem. Ne, tam ne. Tam jdem. Tam už jsme byli. A, okej, hajzle. Otoč to. O, pičo, taky krcaj, hezdy, vole. O, hezdy. No. Ty vole, moc se s tím pohybuješ. To já rád. Co jste, že někdo potřebuje, vole, tady zavaření? Každý něco potřebuje. Tam co si bylo, ale řešit nebudu. No, vidíš, že to jde. Ještě tam ten tady, co si svítí. No, doprava. Vele, karnička, to je jedno. Doleva. Doleva? Tady, na zemi. Jo. Svítilo. Ježíši Kriste. Už se mi z toho dělá špatně. Tak si to vezmi už do ruky. To hlavně, že máme dali tyho ruba, ale kofolu ne. Neboj se, kreutěj, náhodou. Už to? Aha, kam teď? Semka? Teďka to bude. Jsem chtěl říct hardcore, ale asi ne. Když jsem slyšel, že vole, když tady tě potvora vykouříš brko, že dostaneš nějaký super bonus, vole. Je dobrý achievement. No i kdyby aspoň nějaký měli, víš co? Právě, vole, o to tady jde. Hej, na co si připijeme teďka, vole? Na šťastný konec v Dead Space 3, protože jsem ho ještě neviděl. Aha, tak to jo, vole, protože bude čtverka, vole. Aha, takže bude šťastný. Bude šťastný až... do smrti. Teda si myslím, že nás čeká za tady těma dveřima. Když půjdeme doleva, doprava rovno. Doleva říkáš? No.
Hej, to je nějaká chyba, no, říkám to. Hej, kamo, sprejdu. Tyba, půjdu do toho paliva, vidíme. Protože je to bot, co chceš. Ježišmara, to je noobík, vole. Vypadá GT mimozemšťan, ty vole. Ten vypadá hůř. Wow. Takej headshot, ty vole, co někdo vydal. Oni mu dává headshot. Jo. O, ty vole, to vypadá pěkně. O. Drž mi ho tam. Jo, škoda. Jarka. Jedna nožička, druhá nožička. A ještě by to chtěl tu třetí nožičku. Nemá. Vývojáři oddělali. Ty kurně, jak máme dostat ty voláči v nebo? Aha, vidíš to? Co to je, ty vole zase? Jsem dostal všechno. Pardon. Tohle děsný hovado, mluvám si už aj za něj. No, vidíte to? Všichni jsme prasata. A nebojíme se to říct. Já nejsem prase. Kdyby mi bylo, ale tak tady dělám jináčí věci. Já ne, to ty. Ty vole, to mě chci říct jako, že už je 4 na 2, jo? Nezájem. Maminka bude mít zdraví, jo? Jestli tady náhodou se mnou neprovadíš nějaký nekalý věci, třeba jestli nechlastáme, nehulíme, jo. Můžeme v podárku, že jo? Jdi do prdele, ty vole. Stačí mě, že jsem jako přežil včerejšek. A dnešek ne? Co ty, dnešek, ty vole, co já vím, jo. Mám dnešní noc ještě mladá pana. Hej, když už jí trochu, hej ty vole, jo. Teda nemám tady ještě tu vlacku. Vlacku, ty vole. Tak vole, každý peníz, dobrý peníz. Tady můžu vytvořit kulometr. Ty vole, spadla mi někde dvacka, kur. Tady můžu vytvořit kulkomet, to potvoř. Team favorite, a compact rivet gun. Co-op damage support. No a prostě budeš dělat support, ano. No, dneska je tady více světla. To bylo lepší. Čím má to střílí kolečka? Paráda. Na hovno. Má to malý dymy. Říkáš, ty vole, jako ten termopisk, holodisk, nebo jak se tomu nadává, ty vole, ze Starcraftu. Bez tak. Já nevím, ty vole, něco tam taky střílilo, nějaký kolečka, vole. Oh, cože jo, tak to jo. Bé na piču. Sonická zbraň, what? Co to je, brokovnice? Jo? Tak tu si chceš vzít? Za ženu. Ale ne. A budeš ty vole, to si nedokážu představit, jak budeš pak jako na libánkách s ní. Budu šťastný až do smrti. No, dokud ti ptáka neustřelí, co? Tak to bude během chvílky, si myslím. No, však, já jsem taky... A zjistíš, že ji podvádí, že snajprovkou. Takže mám... Jo, úplně jinší zbraň, ty vole. Tak. Lepší mám něco normálního. Sice se s tím nedá otáčet, ale...